Čau lidi, vítejte u dalšího videa, tady Kuba a Vojta. Čau. A dneska bude to zase o bungru, budeme tady stavět, budeme dělat spíry, budeme dělat různý opevněný, budeme stavět, budeme kopat a ukážeme vám past na myši. Ano, přesně tak. Jako první se tu můžeme podívat, že už se to tady trochu změnilo od minule. Ano. Tady přibyl, myslím, že ten velký styk, že tu minule nebyl. Plus jsme tady pokáceli další, plus tam jsme dali kořeny a dali jsme sem tady ten styk. Potom tady jsme udělali takovouhle ohradu a tady jsme přidali pár styků. Plus jsme začali dělat spíry, který pak dáme takhle sem. To si dneska asi taky ukážem. Dále, tady Kuba docela progresoval tady s tou obří dírou, neboli pastí. Jo, je to docela hluboký, no. Je to třeba nějaký metr, no, to bude. Plus jsme udělali past na myši. Ano, je tady past na myši. Zrovna teď jsme ji dodělali, takže... Jo, je tady flaška, která se točí, prostě myš přijde, buď jakoby vleze sem, stoupne na to a spadne tam, jo. Jo, prostě vleze, začne koušet a spadne, proto jsme sem dali i takovýhle ty zrní, nebo co to je. A prostě by přišlo, skočí, bum, a dole. Takže ten naše pastička na myši, taková, a jo, máme v plánu dodělat tady tu past. Dále skopat ten roh, tady ten roh. Trochu, jo. Když se kouknem, tak je to tu takhle rovný, což tady je to skvělé. A tady prostě je takovýhle zub, což by tu neměl být. OK, takže... Takhle to vypadá tady otač. A my si teď jdem tím žebříkem sundat tady to lano, který nám visí tále na té větvi. Ano, tady to lano, který visí tále na té větvi a nejde dolů. Takže tak, jdem se ho sundat. Vojta horolezec sundává lano. Ještě tam nahoře je jedno. Pan horolezec, dobrý den. Mamo, lano sundaný. Nazdar. Karabina. No jo. A já mám svoji zbraně hoťovou. Tady mám zátěž, by se dalo říct. Tady máš špičku. Teď to dovolit zabodnu a chcípne. Jo, jinak, tady je ten, tady máme bunkr, jo. Tady je kus, tam děláme tu další past. Plus tady je další neprozkoumaný okolí, takže jdem se tam podívat. Najdem tam nějaký vchod někde. Nějaký vchod tu najdem někde. Nice. Je to nějaká ulička, ne turma. Jaký vychozený je to tu, chlapče. Co pávím? Spíš srnky bych řekl. Spíš srnky. Hej. Ty vole. To je lepka. Co to? To tady jsou kosti a tady srst. To je normálně hetka od prasete, lidi. To je to má čumák. To je normálně hetka. Čumák to tu zvorali. A mu. Počkej, tam jsou kosti další. No. Vidíte ty štětiny všude tady? Kámo. Čelák si srandu. Kámo, jdem tady proskoumávat dál. Tak jdem tudy dál. Kámo. Jo, to jsou naše staré lávky, by the way. To už je tak 2 roky starý. Kámo, jdem tady se... Jdem se tady projít, protože vole. To není normální. Kámo, lepší prasete. Já to poznám, ty už jsme si prasete. Už jsme
Kámo. Docela se bojím tady chodit, jakoby. Hej, tady báze od bobra. Kde? Nice, tam se to vyhrál. Asi. Čum. To vyhrál. Nevadí. Kámo, děláš si srandu. Lepku od prasete. Kámo, našli jsme tu ještě letku. Lepku od srnce. Ale od prasete. Hele. Kámo, já to ještě projdu. Tak jako je to tu docela dozvoraný. Jestli oni jsou tu všude kopřivy, takže to není moc dobře vidět. Ale... OK, jdem dál. Jdem hledat dál. Jo. Co? Hej, ale kámo. Hej, ale kámo. Čum, já jdu tady tudy. Možná tady bude ještě nějaká. Kámo. Docela ty kopci jakoby nepálí. Protože prostě mám tady ty tepláky. OK. Docela buldozer. Dobrou cestu jsem tu udělal už. Pryč. Pryč. Tady máme ten bunkr, jo? Ale... Kámo. Já teď jako moc nedám pozor na točení, jo? Ale... Je to, hledám ty hetky. Ta byla vidět úplně jakoby z dálky už. OK. Jsme v bunkru. Já jsem to vzal zkrátkou šat. No jinak, tady je ta lepka toho srnce. Ukážu vám to tady z té strany. Ano. Ale... Má krásný, ale je to mladý. Jo, nějaký malý. Hoj, kámo. Špička, kámo. Nemusíš mít jako dlouhejší to, ten píchálek mám já, jo? Vojto, to dáš tam, takhle? No. To je zbytečný. Takhle dlouhý. A dej to až kon... My to uděláme takhle, dáme ještě tam pod to tak 3-4. A dáme to tam, dáme to tam pod to. Potom to dáme nahoru a vyzdíme nahoru. Jestli mě rozumíte. Ta para, pocita. Tak to nešlo. Tak, co vám k tomu řekneš, editor? Nic. Takže, tady ten stick. Tak jsem teď právě pokácat. Veďko. Takže, už se zase ozývám. Trochu jsme tu pokročili, Kuba furt kope, já tady furt kácím tady ty styky. Už je to tak, už to vypadá docela dobře, už jsou tady tři a tady jsou dva. A teď je zase na řadě tady ta strana, takže teď jdu zase pro pár styků, je jakoby pro pár, pro jeden, který dám sem, pak tam. Pak zase sem do té doby, dokud tady ty styky nebudou takhle vysoko. A pak sem dám zase ten jeden, jo, který bude ve stejné výšce. A pak až sem dám tady ten na to. Jo, aby prostě to bylo plus minus ve stejné výšce, aby to prostě nebylo jakoby, že jedno je takhle a druhý je potom takhle, jo, to, což nechci, jo. Já to chci mít prostě rovnoměrný, ať tady pod tím je co nejméně prostě škvíra pod tím. Což potom tady to akorát narovnám a dám ho sem, ať potom jakoby je to prostě zahrazený, jo. Protože ta lepka mi docela znervóznila, člověče. A teď už je mi to docela ukradený, ale už se můžete všimnout, že se jakoby kapánek stmívá. Ale my to třeba ještě půl hoďky budem. Kuba tady zasejpá
jakoby tady z té strany tu. Což je dobře, protože tady to potřebuje mít pevný. Díky tomu, kdyby prostě v té plasti bylo něco a vedle toho byla prostě trasele a vedle toho byla prostě bachyně, což potom není dobrý, no. Jinak se sem můžeme jít podívat za Kubou. Čau, Kubo. Třeba jsteš nějak nízko. Jinak tady, kde stojím teď, tak vlastně bude ten konec tam té větve, co jsem vám ukazoval. S tím rozdvojím to bude takhle. Tady na tom bude v podstatě jakoby taká klec, jakoby prostě jakoby podlaha ze styku. A bude na tom pletivo, aby to zvíře, co se chytí, nemohlo bejt, aby nemohlo vylézt. Vejde, pak tady bude kulík a tam já taky. Já mám 1,50 m. 50, 60, nevím, skoro. 50. 50? Víš. No a... tady bude takhle provázek. Takhle tady bude, tady bude provázek do půlky, tam taky, a tady bude jakoby vlastně klacek, který bude zavázaný a ten povede a bude upírat tamto. A potom, když něco prostě spadne na ten provázek, ještě jako dáme jakoby prkínka, takhle prkínka prostě, od toho provázku, a pak někdo šlapne na ten provázek a celý to spadne a bude to tam vlastně schovaný. A nemůže to utéct, protože nahoře bude prostě budou ty styky a na tom bude pletivo, takže to prostě neuteče. Já. Kuba nějak je unavený už. Kousek, ještě kousek, no. Takhle jak, to bude finálně Kuba, hluboký. Jak Kuba se zblázní, když kope, jo? Skočí tam. A kope. Akorát možná zaměnit tu lopatu. Nevadí. Ale. Op. Takže já jdu tady pro ten styk. A uvidíme se, až ho přinesu, nebo až prostě nějak pokročím. Tady jsme se rozhodli, že uděláme past. Protože, jak jste mohli vidět, tak jsme si tam... pokáceli ten styk, tak jsme ho sem chtěli odnést. Odnesli jsme ho sem. A... když jsme to jednou pustili, tak to prostě jako ne se zlomilo, ale prostě to začalo křupat. Tak jsme to dali dále, nebo tak. A ten druhý kus se prostě zase ještě táhle vzadu, jo. Ale o to nic nejde. Ale my tady teď začínáme dělat takový jakoby podzemní bunkr. Tady vidíte takový označený kolečko. Tady začnou být takový schody. Bude to trochu hlubší. Bude to tak metr, možná hluboký. Takhle to bude, takhle. Ještě zatím to máme sem, ale možná to ještě dáme jakoby dál. Plus to všechno půjde pryč. Dále otáč. Až to bude, tak se vám utvám. 10 let. Tuto nám trvalo rok, když jsme vykopali, jo? Jakoby jo, nekopali jsme to furt, kopali jsme to třeba, nevím. 3 dny aktivně, pak zase 3 dny za týden třeba tak. Ale, docela jako fouká vítr. A docela nám to tady jakoby zasněžilo, když to řeknu blbě. Takže si to tady zkusíme nějak jakoby uklidit. A zjistil jsem, že to je asi práce na mě, protože se mi nechce kopat. Tak to necháme Kubovi a já půjdu tady uklízet. Takže si to zavřu takhle jídle. Kufřík dáme hřebíky. Nice. Hřebíky, akorát nám to zase zapadalo s tím, protože jsme si to zase nepřikryli, nevadí. Tak. Uklidíme kufr. Já to tu pouklidím. A zkusím to zamést. Takže 3, 2, 1. Takže jsem to zatím takhle uklidil, trval to celkem díl, než nechtěl, ale nevadí. Ale to jsem moc neuklidil, protože to tu bude muset ještě dosekat a vyndat tady ty různý pahily, hlavně tuto toho se tu bude muset zbavit, protože mi to tu překáží, takže ještě budu muset sehnat tady jeden styk, minimálně jeden, jedním to spíš na 2, na 3, tím pádem tady budu muset dát taky další 3 nebo 2 a pak tam ten můžem dát tam, prostě aby to bylo jakoby takhle přes sebe, jestli mi chápete. Aby prostě nebylo jakoby takhle,
A pak jakoby takhle a najednou takhle, jo, obří díra. Aby to bylo prostě... to se mi celkem nelíbí, ale to pak už nějak vyřešíme, to už není problém. Tahle jsem si dal lavičku a můžeme se kouknout, jak Kuba pokročil. Docela víc drobet, ne? Ne, to není. Erwin, to taky děláme. Dále budeme ještě kopat, takže to budu házet. Tady takhle, tady. Tady bude vchod. No a tady bude vchod, ale tady ne. No prostě to házej sem, když tak to jako to. My si rozdělujeme práci. Tuto ještě se vodem dá, jo, to je kopat hlíny. A takhle. A nebude kopat. My si rozdělujeme práci tak, že Vojta takhle to vyndává, jo, teď jsem jako to, tady nic není, jo, tady dole je hodně. Že já prostě nakopu, házím to tam dolů, jako máme, tady je drobet, tady je třeba 30 čísel a tam je třeba metr, můžu zabrat metr a já prostě tady nakopu drobet, naházím to dolů, Vojta to vyndá, já jdu nakopat, Vojta zatím tam něco dělá a je to, ještě. Koukni se na mě. Jinak tuto pás přesuneme na tuto. Okej, přibrž se. A přemýštíme někam tam. Tam. Jinak tady můžu zabrat potuček. Jak byla ta vichřice třeba 4 dny zpátky? Drobec zapadá na lásti. To tady vůbec nebylo. Tady v okolo rybníka máme rybník a tak nám spadly dva drobec větší stromy. Nejsou to tuty. Na Instagramu je to, no. Jeden a ten druhý je takový schovaný. Jestli mi tam ještě nesledujete nebo Kubu, tak jděte do popisku. Jo. Já tam, a určitě mu dejte odběr. Já tam budu přidávat fotky teď v prázdninách, protože já při škole nemůžu. Já pracuju. Připravu se na těžké testy od učitelek. Že jo? Jinak, my jsme tu měli krumpáč, ale tak drobet Vojta kopal. Já se zkusím, vidíte, tady můžete vidět takovou čáru, tady, tak zkusím skopat tuto, až jsem dle. Zkusím, když já nakopu jenom takhle, toto, jo. Takže, přidal jsem sem tady ten styk. Tady je docela přidělený a tady taky. A teď už jenom dále přidělám styk, aby to bylo zase takhle. Povede to dále. Ale potom už, jak tady vlastně na tom bude jeden, tak pokusím na řadě tady ten a dám to nahoru. Ale ještě předtím, než to dám nahoru, tak tento budu muset dát dolů. A budu tam muset dát nějaký takovýhle styky. Stačí asi 3-4 jenom. Tam je překvapko. A to vám ukážem až na pár sekund pro vás samozřejmě, pro nás za pár desítky minut. Nevadí. Jinak já asi teď půjdu zase sehnat tady ten styk. Potom si sem připravím několik těch menších styků, abych sem pak mohl dát ten velký. Takže já jdu na to. Já jsem vám říkal, že to drobet pokročím. Já jsem mu teď jako říkal, on byl jako úkol vykopat tu díru, ne zakopat. Drobet jsem tu zakopal, ale můžu vyhrabat. Já si, čekaj, kde je nějaká lavička? Já bych to házel tam za tebe. Tam jako vedle, ty tady vedle toho díru. No. No, tam budem kupat tak metr.
Jde vykopávat. To bude házet. Takže, trochu jsme tu pokročili, tu díru jsme dovyhrabali, ale už jsme tady tále dali nějaký styky, pak jsme tam natáhli tady ten a na to už jsme dali další, ale je tu problém, s kterým jsem nepoštěl. Tady nám chybí styk. Takže jsem byl muset dát ještě jeden styk, ale... Už začíná být celkem tma. Takže tak. Ale ještě ten jeden styk bychom se mohli dát, ale pro dnešek už to bude všechno, viď Kubo? Dejte like, odběr, sdílejte na můj YouTube kanále, na Instači, Vojtově na Instači a dávajte odběry. Tak zdar. Ať máme těch 200, možná když vyjde toto video, tak už 200 bude, ale nevadí. Čau.